Lava! Več? Kámo, dostal som. Več? 116 Griffin, 116 Griffin. Ide vám. Tu u mňa. Oj, co to jsou strašně veľa? Co to tu? Griffin, 116 crack. Dobré, hoši, dobré. Dobré vám to ide. A Repi dal si level, dobré. Ja jem na toho Griffina, jo? Koho spektejtíš, Abakas? Čo? Koho spektejtíš? Asi teba. Tam mama, poďte. Tak teba nie. Bombóna. No, zvažte, až dobre. Idem dole. Tu je Repi. A to si ty, teraz čumím na teba. Díky. Pojď. Nevšimajte si ma. Jsem dead. Neměl jsem vůbec šanci. Ebo, já ho zvihnem a jdeme po tomu debilovi. Je tady, je u mě, je a to je na tak, že dám si biga, dám si biga. Je ke mně, je u mě, je u mě. Dead. Dobré. Pojďte ma oživit, chalani. Chalani, oživte ma. Mok? Bok. Idem. No, poďte, už mi ubírá mě. Dobré. She loves and popular. Pekne ľudia. Spolupráce. Jdeme. A Baka skos tak tiž. Ne. Rudixa. Asi. Rudixa. Mhm. Sme si mysleli, že už dneska nepůjdeš hrať. To som si myslel aj ja. A to ti písal na TikTok. Ale neboj, všetko sa dá. Neviem, či zajtra neskúsim stream na TikTok, ale pochybujem, že to vydrží viac ako pol hodiny. No, keď dáš, hneď prídem, dneska, ale reálne musíš to dať ráno, musíš to dať ráno. Lebo ja idem potom preč a nebudem ti môcť posielať lajky. Daj to ráno o 8, ranný stream napíš. No určite. Ešte máme spáčenci. Ja do obeda nebudem doma ráno. Ja, no tak nevadí, no tak Bombonek ťa podporí a ja potom ostatné dny. Ale nespoliehajte sa na to, že bude stream, keď dám len skúšobný, ale vydržím. Mne to bolo také divné, tak som ťa hľadal každý deň na YouTube, ešte na Kiku som sa pozeral, či náhodou nestreamuješ. Á, nebudú streamy, hovorím, keď to pustím, ide to tak pol hodinu, potom to zamrzne a nemám 100 chutí to reštartovať potom. No, to je zbytečné. To mi robí počítač, to je starý počítač, to je slabý technicky, čo sa týka toho. A na nový nemám. Potrebujem medkit, chalani. Má niekto medkit? Nemám. Ale máš tu to ti tiež dá, ale biele. Efektný saltíčko, čo to je ryba, jo? Počkej, máš si na ostrom, ja dám vám vychádzať z zóna. Ale tam sú aj fajty. Počkajte, vy ste daleko, hoši, ste daleko ode mňa. Ja to nevadí, veď to sú boty všetko. Potom sa pridáš. No, to sú boti. Jo, kde sú? Nice, hen tam dostal. No, go. Mne ten bot kámo dal extrémne. To čo mi dal ten bot? Kámo, ten bot má koľko HP? Dostal. Tam. Dobre, skúš. Kámo, tak málo, ja mám 2x12. A 22 mám vlastne. Dead hlava. Dáš mi prosím tú kukuricu a počkaj, dáme dole medkit. Yes. Aj bíži tu máš tým. To súr nepotrebujem.
No to dáme vín. No dobré vám to jde, chlapci, dobré. A vás to zase dáme vín, tak ti dám korunku. Repi. Já nemám korunku. A ty se kde flákáš, Repi, kde se flákáš? No já jsem vždycky někde kilometr od nich. Než tam dojdu, tak tu je po fajtu. Tu se čvaktáš ve vodičky. Jasně. Hygiena to je základ. Já si čumím cez pleco. Oni fajtě a já se rachtám v bazénku. Kokos. Já víš, že máš kopu času, ale mohl bys jim aj pomoct. Jo, počkej, já se podívám do diáře, kdy to půjde. Kdo po mně střelal? Bonbon asi. Aha, dobré, hej. Když půjdeme spolu, tak jim pomůžem rád, ale... Oni si vždycky 10 kilometrov a Piško mi to robí taky, Piško vždycky má takový lano, on tam odskáče a já než tam doběhnu, tak je po fajtu. To je také krásné město, ale škoda, že nám ho zasněžili trochu. Ty vole, no, škoda. Jdeme ostrov, jo, až jdeme na, ostrov. Napravo hore jsem jich viděl, okolo toho domu běhali. Hej? Aha. Ne, tam nejsou. Tam volako, tam jsem viděl volako utěkat. Hej, hoši, už to zase na vlaku. Já pozoruju pozici a... 7 lidí proti nám. A já nevím, že nevím, že nevím. Já jdem na kumpu. Jo, tu jsou na kumpu. Jdem těž na kumpu. No scope, tohle je no scope. Let's go! Chlapci, keď by volal to strila z ostrov, čeká tato je Repi potom. Ten už ještě odletěl. Jo, už jsem tak pryč. Chlapci, 1,5 týmu, doufám, že to vyhráte. 24 lidi jsme zabili. A Baka, zdám ti korunku. Sorry, so the popular. Já mám také krásné lolo, 1-1-1. Jsem v zóně, hoši. Abaka? A my jsme v zóně. Pozráš ma? Koho ale? Na Rudixa, já ti chci něco ukázat. Počkej, tuším, hej. Ty jsi na autě, ne? Pozráš? Hej. Počkaj, pozrej ma, oh, drift choky. Pěkné. Vieš také? Auto. Někde auto hoši. Jo, takhle. Dobrý. Tam driftuje, ty. Ideme ďalej. Někde se strýla hoši. No, to jsou ty poslední. Poč. O, tady máme toho jednoho, no. Potřebuje někdo shield? Ne. Ne. Už len dvaja. Nechce, aby to... Pohodi se, hodete populér. Posej dvaja, to vyfajtíme. A... No, kde jsou? A tam jsou. Tak to jsou dobré, jako... Tak oni jsou jako na Yeti. Ty kokos. No. Pěkné. Chili fan populér. Pěkné. 4 vinu s korunkou už mám.